Tak začínám. Prvé kolo, prvý vtip. Poslal Tomáš z Kežmarku. To si nemusel. To víc, Tomáši, to si nemusel posílat. Tak. Tomáš z Kežmarku čítá Jakub. To jsem já. Žena je u soudu a soudce jí... Pani, já to nedočtu. Tak jo, poslal Tomáš z Kežmarku. Čítá Jakub, to jsem já. Žena je u soudu a soudce se jí ptá, paní obžalovaná, proč jste zastřelila manžela zrovna, když se díval na fotbal? Já měním i ten hlas, jakože ten jsem ten soudce. Velmi dobré. A žena, pane soudce, co jsem pro boha měla dělat, když pořád vykřikoval, už konečně vystřel.